Já musím rovnou začít tím, co máte na tričku pro podcastové posluchače. Je to nápis Luďom jebe. Tak mě zajímá, jestli máte pocit, že Luďom jebe. No, mám ten pocit, že Luďom jebe už celkem dlouho a nějak si v tom jako vlastně utvrzuju a snažím se vždycky tak z toho systému, toho jebavého systému trošičku tak jako odstřelit někam jinam. No. Mm-hmm. A častokrát mi v tom třeba pomáhá příroda. Častokrát mi v tom pomáhá ticho. Tak. V čem to spočívá to? Řekněme. Že Luďom jebe? Ano. No tak když se kouknete kolem sebe, já mám pocit, že všeho je moc. Jo, nás je moc za prvé, nás je teďka už hrozně moc. A ten vývoj vlastně ty kvantity toho lidstva je prostě strmej. A myslím si, že to vlastně nestíhá ta naše lidská povaha, ta dušička si vlastně nestíhá uvědomovat, co všechno to přináší, že je nás tolik. A takže to je podle mě hlavní důvod samozřejmě. A potom z toho samozřejmě vyplývají nějaký různý katastrofický scénáře, jako jsou třeba to, že pomalu nás začínají vést lidi, kteří jsou podle mě psychopatického ražení, a mají jakousi diagnózu určitě. Vidíme to teďka na Ukrajině. Nebylo to tak ale vždy. Řekněme, když se podíváme na dějiny 20. století, tak tam takové rysy asi u všech lídrů jde spozorovat. Myslím si, že jo, ale taky nebylo tak lehký lidma manipulovat, bych řekl. Určitě bylo spoustu psychopatických. Ono, aby člověk někoho mohl vést, dejme tomu Spojený státy a nebo Rusko, tak asi trošičku musí být psychopat. Jo? A častokrát to tak bylo. Ale myslím si, že nebylo tak lehký lidma tou masou manipulovat. Díky teďka právě sociálním médiím a sociálním sítím a těm různým platformám, které jsou vlastně hrozně jednoduše tam sdělíte jakýsi svůj názor, který mnohdy ani nemusí být vůbec podložený, a potom vlastně dokážete zblbnout davy hrozně během chvilky. Takže to je, myslím, mnohem jednodušší a to je nebezpečnější, bych řekl. No. Je tohle ten hlavní důvod, proč se technologiím spíše straníte? Vlastně v každém rozhovoru, který s vámi je, tak je to téma, je to vaše téma, řekněme, které chcete komunikovat, nebo se to mediálně táhne, všichni se vás na to ptají? Víte co, já to ani moc jako komunikovat nechci, mě to je celkem jedno, jo? Já se snažím v tom nějak jako vybruslit, z toho nějak vybruslit, tak aby to mě dělalo dobře. Takže já jsem zjistil, že mě to dobře nedělá, mě nedělá dobře, když jsem dlouho na chytrým telefonu třeba, i když ho mám taky. Takže není to tak, že bych jakoby to jenom haněl, určitě to má svoje výhody některý, ale myslím si, že už ty nevýhody jsou mnohem větší než ty výhody. Takže třeba výhoda internetu a v různých těch sítí a tak dále, to, že jsme se mohli jako spojit se všema na světě během chvilky, tak už to vlastně není, protože teďka právě dochází spíš k těm jako k těm negativům, bych řekl, a to mě trošičku děsí. Takže se vždycky snažím jakoby tu dobu, ty opratě té doby i tím, co dělám a jak se vyjadřuju, nějak třeba utahovat. Ale zase na druhou stranu, ať si každý dělá, co chce, ale myslím si, že je to jeden z těch příčin, proč těm lidem jebe. No. Jak se s tímto skeptickým přístupem k technologiím díváte na vývoj umělé inteligence? No to je trapný úplně. To je trapný. A není to i fascinující? Je to fascinující, ale pro mě je fascinující vesmír. A ne něco umělého. Já teda nespatřuju na vesmíru nic umělého. A pro mě je to inteligence mnohem větší než jakákoliv umělá. A je to fascinující stoprocentně, ale pro mě je fascinující i Nokia, protože prostě další důvod, proč tu techniku tak moc nemám rád, protože ona nemá ráda mě, takže já prostě neumím s tím, já si vždycky s tím umím jenom tak 3% těch věcí, co to ve skutečnosti dokáže, ale tak bych řekl, že to máme tak vzájemně, myslím, ale já umělou inteligenci prostě nepotřebuju. Takže jste se nepokoušel třeba vyhledávat svoje jméno na ChatGPT na Google v rámci vyhledávače vlastně umělé inteligence? No právě, to jsem se jednou pokusil lépe večer s mýma synama, kterými jsme chtěli dokázat, že to neexistuje, ta umělá inteligence ve skutečnosti.
A už to nechci říkat víckrát, jako protože mám svoji ženu a miluji, ale umělá inteligence řekla, že mám dvě děti s Terezou Kostkovou, takže já už od té doby 100% nevěřím prostě. Během pandemie jste taky výrazně omezil sledování médií a zpráv. Změnila tohle pro vás třeba válka na Ukrajině? Máte tu potřebu cítit se orientován v takto zásadním dějinném vývoji? Já vždycky si myslím, že ty zprávy, které se k vám mají dostat, tak se k vám dostanou. A na druhou stranu, já jsem to fakt pocítil hodně i u toho covidu a i potom i u té války, no tak on je to hrozně složitý. Jo. My jsme se opravdu dostali do takové zvláštní bubliny, která, kde už jako pohledat pravdu je hrozně složitý. A už jí podle mě ani neznají a nevědí ty lidi, kteří jí mají tu pravdu. Takže... A to je kdo? Kdo má pravdu? No to právě nikdo neví. To právě nikdo neví. Ale vy máte na jedné straně jednoho psychopata, na druhý druhého psychopata a do toho se míchá třetí psychopat a vlastně stejně na to doplatí ty lidi, kteří posílají ty syny do té války, jako, kterým umřou. Pravděpodobně, dejme tomu. Ale takže ta svrchnost rozhoduje prostě o tom a je jim to vlastně celkem asi jedno, protože nemají ten kontakt, nejsou v té komunitě, ale jsou na nějakým si piedestalu a ten kontakt s tou komunitou, s tím národem vlastně už postráceli totálně. Takže já tomu nerozumím, ani z jedné, ani z druhé strany. A když to vrátím k těm médiím, tak není právě důležitá úloha relevantních médií třídit informace, poskytovat ten dostupný obraz světa, těch událostí, tak jak pravděpodobně jsou? Samozřejmě to bývala úloha, už od Šaldy to bývala tahle úloha médií, prostě nějak reflektovat a střádat a odplevelovat ty informace. Ale asi sama dobře víte, jak fungují dnešní média. Vy máte hrozně málo, častokrát, nebo ne furt, ale v většině médií máte hrozně málo prostoru, jak vlastně sdělit něco opravdu dopodrobna. Jo, máte určitý počet znaků, který tam musíte dát. Musíte ideálně dát nějaký křiklavý nadpis. To znamená, že už i ty pro mě třeba relevantní média se začaly chovat vlastně podobně jako třeba bulvární média. Jo. Takže už i ta jejich relevantnost se pro mě tím pádem trošičku zmenšila. Jo.